Dobrý den, ukážu vám stručný postup, jak pořídit nákup pohonných hmot v pokladně. Celý postup vypadá takto. V dané pokladně, v které chceme pořídit, to znamená v pokladně doprava, spotřebu pohonných hmot na vozidlo 2374, můžeme udělat tímto postupem. Podíváme se na pokladní doklad, vidíme, že jsme nakoupili u firmy Shell v Prostějově, a že nákup byl za 500 korun celkem, základna 413,22, daň 86,78, celkem 500 korun. Celý postup vypadá takto. Přidáme nový pokladní doklad, napíšeme, že jsme nakoupili u firmy Shell, vybereme tu požadovanou firmu, určíme, že se jedná o výdajový pokladní doklad z dnešního dne, daňového období bude třetí kvartál 2013, středisko bude 2374. Nákup PHM na vozidlo 2374. Máme režim daně, že budeme vypočítat ze základu daně, protože je to úplný daňový doklad. Daň budeme počítat z hlavičky a nákup daně bude v tuzemsku. Můžeme přejít na řádky. V řádku přidáme další řádek. Zadáme, že se bude účtovat na účet 501 spotřeba PHM. Množství necháme 1 kusů. Cena byla 413,22. Zkontrolujeme v rekapitulaci daně, jestli nám celkem sedí částky na našem dokladě 413,22, 86,78 a celkem 500 korun na ten daný doklad. Ano, je to v pořádku. V tomto případě doklad je v podstatě hotový. Můžeme ho potvrdit, čímž jsme mu přidělili číslo pokladního dokladu 6. V rekapitulaci vidíme ty celkové částky. Pokud doklad ještě uzavřeme, můžeme k němu také připojit přílohu. Vybereme soubory, byla to naskenovaná příloha číslo 32. Otevřeme ji, odešleme ji do příloh a můžeme doklad uzavřít. Pokud refreshneme, tak vidíme, že doklad je v podstatě pořízen tímto způsobem. Máme jeho přílohu, která dokumentuje samotný nákup. Můžeme se podívat na záložku účtování, jak to bylo zaúčtováno. Spotřeba se nám zaúčtovala na účet 501,101 spotřeba pohonných hmot na vrub střediska 2374, což je ten Renault. DPH 86,78 jsem zaúčtoval na účet 343 a v pokladně nám ubylo 500 korun. Můžeme si také vytisknout pokladní listek, který v podstatě založíme s tou přílohou do našeho účetního systému. Děkuji za pozornost, to je konec tohoto postupu.